Zřizovatelem našeho armádního sportovního centra Dukla je Ministerstvo obrany. V České republice máme celkem 3 rezortní sportovní centra. Jedno je při Ministerstvu školství, mládeže, tělovýchovy, to je Viktorie, a při Ministerstvu vnitra je Olymp. Naším úkolem je připravit sportovce na reprezentaci České republiky na těch nejvyšších sportovních utkáních, což jsou olympijské hry, mistrovství světa a světové poháry. Rozdíl mezi armádním sportovním centrem Dukla a civilními kluby je v podstatě ten, že my sportovcům jsme schopni nabídnout veškeré sociální zázemí, což v dnešní době si myslím, kluby, kromě hokejových nebo fotbalových klubů, nejsou schopni těm sportovcům nějak v žádným případě nabídnout. Od 15 let jsem byla v oddíle v Trutnově a vlastně díky 3 vítězstvím na mistrovství České republiky jsem se dostala do nominace do reprezentace, a jelikož reprezentace běžeckého lyžování spadá pod Duklu, tak tím pádem jsem se dostala do Dukly. Jelikož jsem zaměstnankyní Ministerstva obrany, tak mi přišlo logické, že postupem času se výsledkama propracuju až do uniformy. Jelikož naše generace nezažila povinnou vojenskou docházku, tak by mi přišlo zajímavé zkusit si a projít vojenským výcvikem ve Vyškově. My jako vojáci musíme plnit de facto to, co normální vojáci. Musíme absolvovat fyzické testy, jo, ať je to běh, nějaký sedilehy. Jako sportovci, dukláci, máme jednou za rok nějaké cvičení. Většinou to bylo ve výškově, jezdíme střílet, hodíme si granátem, skákali jsme z padáku v tandemu, takže nějaký takový člověk i koukne víc do toho vojenského prostředí, protože my se k tomu tak často nedostaneme, a myslím si, že to je takový zpestření a člověk získá i nějaké nové zkušenosti. No. Tak asi můžeme říct, že my ještě jako armádní sportovci teďka jsme se začali malinko více podílet na tom, že jezdíme, nebo odvedli jsme dvakrát navštívit naše vojáky, kteří jsou v misích. Všichni členové, kteří jsou u nás, nemusí být vojáci. My máme 46 vojáků z povolání, což jsou trenéři a sportovci. To je asi plus minus 46. Plus máme další teda zázemí. A ostatní sportovci jsou občanští zaměstnanci. Tak my máme nějaký tabulkový místa. Na každém tabulkovém místě je stanovená hodnost. A pokud ten voják přijde jako čerstvý, ještě nemá za sebou žádné velké výsledky, tak je v těch základních hodnostech vojenských, a pokud se stane, že je mistr světa nebo olympijský vítěz, tak se snažíme, aby byl povýšen do vyšší hodnosti. Hodnost za úspěchy jsem měl. Měl jsem dlouhou dobu propůjčeného kapitána, byl jsem vlastně nadporučík. Předáváme hlavně jako zkušenosti, co se týče, že zjišťujeme, že všechno je to hrozně moc propojený, ten vrcholový sport s tou armádou a i s nějakým lidským životem a přístupem k životu. Let armádním vrtulníkem byl velký zážitek, musím říct, že chlapi, piloti nebo i mechanici a všichni, nebo celá ta mise, co tam jsou borci, protože není to jednoduchý vidět, jak to všechno musí fungovat, jak všichni musí být sladěný, aby vůbec ten vrtulník mohl vzlítnout. A musím říct, že nosit českou vlajku na uniformě i na dresu je pro mě velkou ctí. Vždycky jsem si to moc užíval a hlásil jsem se vždycky k Dukle a jsem hrdý Duklák, už jsem v ní 25 let a to už je nějaký kus života, nějaká porce, a vždycky budu tu Duklu mít rád a budu ji hrdě reprezentovat.